Biolog, který získává cenu Neuron za celoživotní přínos vědě jako jeden z nejmladších v historii. Jeden z nejcitovanějších českých vědců, Jiří Friml. Dobrý den, pane Frimle. Dobrý den. Dostanete brzy cenu Neuron, tak bych vám rád položil několik otázek. Budu rád. Proč jste vůbec odjel jako biolog pracovat do zahraničí? Takže jsem skončil jako rostlinný biolog v Německu, byla úplná náhoda. Původně jsem chtěl do Brazílie zkoumat vitamín C v pomerančích. A nakonec jsem skončil v úplně jiné laboratoři, v úplně jiném vědeckém oboru, o kterém jsem nic nevěděl. Tak to bylo celkem dost odvážné, že? No, začátky nebyly vůbec jednoduché. Vůbec jsem nic neuměl, byl jsem v neznámém prostředí, nevěděl jsem, jak věda funguje, jazyk mě nešel, ale hodně mě pomohli kolegové Čechoslováci, kteří tam zrovna pracovali, ale taky žádné hrdinství to nebylo. Kdyby se mi to nepodařilo, tak prostě pojedu do Brazílie na pomeranče. A kdy se biologie stala vaší vášní? Biologie mě zajímala od malička. Vyrůstal jsem na vesnici a běhal jsem se starým ruským dalekohledem na ptáky a pak někdy kolem 10. 11. roku mě chytla chemie. U té jsem zůstal, vystudoval ji. No a věda jako taková mě chytla hned, jak jsem ji začal dělat. Kdybyste byl hudební žánr, co by vás definovalo? Tak na hudbu moc nejsem, ale kdybych si musel vybrat, tak možná matematičnost Bacha. No a emocionálně Dvořák, určitě. A čemu se, Jiří, ve svém oboru snažíte porozumět? Jak rostliny fungují? Jak je možné, že stejná rostlina, která roste v horách, a její identické dvojče, které roste v údolí nebo ve skleníku, vypadají úplně jinak, i když je to ta samá rostlina? Jak byste mi popsal svůj největší pracovní objev, kdybychom na to měli jenom cestu výtahem? Přišli jsme na to se svými kolegy, jak to rostlina dělá, že přizpůsobí svůj vývoj k prostředí. Jak ví, kde je nahoře, jak ví, kde je dole a jak ví, odkud přichází světlo. A podle toho můžou kořeny růst dolů a slunečnice se otáčet za slunce. A co tanec? Tančíte rád? Strašně. Ale aby nedošlo k nedorozumění, spíše strašně než rád. Tak to spolu vyřešíme. Milý pane Friml, řekněte, stýská se vám po České republice? Velmi. A po čem nejvíc? Rodina, přátelé, posezení nad sklenkou vína, české vtipy, ta schopnost dělat si legraci úplně ze všeho, včetně vážných věcí, to jsem nikde jinde nenašel. No to asi ani nikde nehledejte. Jste nejmladším držitelem ceny Neuronu za celoživotní přínos vědě. Co tomu říkáte? Že to čas určitě spraví, ale do důchodu se zatím nechystám. Co pro vás ta cena znamená? Je to česká cena, takže víc než cokoliv jiného, jiné ocenění, jaké jsem kdy dostal. Je moc příjemné vědět, že lidé v Česku o mě vědí a váží si mé práce. Jaký to je pocit, pane doktore, být takhle před kamerou a do nekonečna opakovat to též, než se to podaří? Pro mě rozhodně daleko těžší, než stát v laboratoři a dělat práci tam. Moc vám děkuju. Já vám taky. Dobrý den. Pane kolego, pro mě jako pro architekta je spolupráce velice důležitá. Jak spolupracujete vy? V současné biologii to bez spolupráce na celosvětové úrovni vůbec nejde. Myslíte, že na biologii člověk potřebuje talent? Nemyslím si, že existuje nějaký gen biologické geniality. Být úspěšný v biologii je spíše souhrnem několika intelektuálních schopností a různých povahových rysů. Jak k vám přicházejí nové nápady? Opravdu nevím. Někdy to přijde samo od sebe, nápad, a jindy je to těžké. Mám hromadu výsledků, které nedávají smysl a musím nad tím přemýšlet a vydřít to. Jak zvládáte práci a rodinu? Tak doufám, že dobře. Alespoň na svých dětech žádné známky zanedbání nepozoruji. A i když to tak někdy nevypadá, tak pro nás vždycky byla rodina důležitější než práce. Pro architekta je inspirace přírodou absolutně nezbytná. Máte rád architekturu? Moc. Se svou starší dcerou jsme blázni do gotických katedrál a z moderní architektury mě osobně se velmi líbí Expo Komplex ve Valencii.
moc mě těšilo. Obdivuji vaši práci. Děkuji mnohokrát, nashledanou. Nashledanou. Pane Frimle, co je zdrojem vašeho úspěchu? Tak asi nejsem úplně hloupý a mám dar vidět cesty, které vedou k cíli a bez tvrdé práce to nejde, takže jednu dobu mě to úplně pohltilo a pracoval jsem jako šílený. No a taky je v tom velká dávka štěstí, takže jsem byl ve správný čas na správném místě. A to bylo kde? A v ústavu Maxe Plancka v Německu, v Kolíně nad Rýnem, kde jsem potkal i svou ženu, což jsem rozhodně byl ve správný čas na správném místě. Máte děti, umí česky? Mám dvě dcery a umí výborně česky, je to jejich hlavní první jazyk. Kromě toho mluví výborně slovensky a německy a ještě velmi slušně francouzsky a anglicky. Mají neskutečné možnosti a doufám, že dobře využijí. Může mít fitohormon auxin, který v rostlinné říši pomáhá regulovat například tvorbu nových orgánů, nějaké využití i v humánní medicíně? Tak nějaké pokusy s auxinem v rámci chemoterapie se dělaly, ale nás hlavně zajímá mechanismus účinku v rostlinách, to znamená, jak auxin například reguluje buněčné dělení. A pochopení principu buněčného dělení je samozřejmě důležité i pro pochopení a terapii nádorového bujení u lidí. Těšilo mě. Těšilo mě. Jaká je, pane profesore, podle vás situace v české vědě? Obrovský lidský potenciál, spousta vynikajících a velmi zapálených vědců, ústavy díky podpoře Evropské unie špičkově vybavené a díky tomu dělají také špičkovou vědu, ale obecně chybí nějaká ucelená moderní koncepce vědy. V čem je situace v Rakousku, kde dnes působíte, lepší? No, protože tam ta koncepce nechybí. Velmi brzo pochopili, že každý peníz rozumně investovaný do základního výzkumu se zemi několikanásobně vrátí. A to v nových firmách, nových patentech, přilákaných kvalifikovaných lidech a k tomu jako prestiž a lepší vzdělání jako bonus. Co by se u nás mělo změnit, aby se situace zlepšila? To je otázka spíš pro politiky než pro biologa, ale myslím, že by stačilo málo. Změnit vysokoškolský zákon, udělat ho pořádně znovu a nastavit transparentní a stabilní podmínky, aby se přilákali kvalifikovaní lidé z Česka, ať už spousta skvělých Čechů, kteří jsou v zahraničí, anebo i zahraniční lidé, protože věda je naprosto mezinárodní aktivita a bez toho to nejde. A co vy a armáda? Svobodník Frimal, Československá armáda, chemické vojsko, pane generále. Bylo mi ctí vás poznat a prosím, udělejte všechno pro to, aby si Česko nějakou tu nezávislost udržel. No, nebývá úplně zvykem, že svobodník vydává pokyny generálovi, nicméně v tomto případě to beru. A děkuji vám za rozhovor. Děkuji taky. Jiří Frimal získává cenu Neuron za celoživotní přínos vědě.